Takže čau lidi, zdraví vás tady fotru dnešního videa a dnešní video bude rozhovor a bude to rozhovor tady s Michalem, je to Michal Šopor, ano. Je to Čech, Ostravák, Karviňák, žijící v Americe, přímo v Los Angeles. Jak dlouho tam seš, Michale? 8 let to bude teďka. 8 let. Já se s Michalem znám zhruba 3 roky, ale seznámili jsme se jakoby na YouTube přes videa. A když jsem byl na dovolený v Los Angeles, to bylo asi v roce 2018, tak jsme se tam i sešli. Ještě točil v masce. To jsem ještě točil v masce s housama a s šiltovkou. V masce s pejzama. A to jsem měl ještě v té době nějakých asi 10 000 odběratelů, pár videí, že jo. Točil si vesměs o cvičení, je to tak? Jo, tak to nějak bylo, no. Dneska teda už seš známý youtuber, který má 260 000 odběratelů zhruba. Něco kolem 600 videí. Skoro to je 600 videí, no. Skoro to je 600 videí. Točíš strašně zajímavé věci o USA, ale nejen to, že o rozhovory. Taky, no. Snažím se jako to nějak mixovat se vším možným, no. Začínal si vlastně s takovýma videama, kdy jste i chodili třeba po krámech, co se dá koupit za dolar v Americe. Ano. Což bylo strašně zajímavé. Což mě třeba jako strašně bavilo. Já teda musím ještě říct na začátek, vlastně, že vlastně Michal mě pomohl do toho LA, docela dost mě poradil, kam se nejlépe ubytovat a tak dále, jak to tam funguje, což bylo super. Takže takhle nějakým způsobem se jakoby známe, nejsme nějaký dlouhletý kamarádi, ale seznámil nás jakoby YouTube. Jasně. Můžeme to tak říct. Propojil nás. No, Michale, chtěl bych se zeptat úplně první věc. Mě třeba strašně zajímá, co se týče Ameriky nebo USA a Čech, jak je to třeba s tou životní úrovní. Protože každý si myslí, že prostě přijede do Ameriky, tam se bude žít jako král, je to země neomezených možností, ale co jsem zjistil třeba já, tak ta práce a všechno je tam úplně něco jiného. Je to fakt hard work než tady v Čechách. Nedávno jsem viděl takový krásný obrázek, on to úplně krásně ilustroval, že tam byli dělníci, kteří chlasteli čelícíga a lopatama přehazovali tak dolary a pod tím je napsané představa lidí o životě v zahraničí, kteří nikdy v zahraničí nepracovali. Jo? Ale životní úroveň. Záleží, nemůžeš porovnávat jako Ameriku a Česko, protože Amerika záleží, který stát, záleží, kolik ti je let, co umíš. Nemůžeš potom už vůbec třeba porovnávat Kalifornii někde s Wyomingem nebo s Kolorádem. A jo, potom zase na East Coastu je to zase jinak. Takže záleží, kde jsi, co děláš. Rozhodně není to jako, že bys přijel a jo, super, čekali jsme na tebe, konečně jsi tady, tady máš půl mega a běž do kasína, jo. Není to tak, jo? Všude no, musíš makat. V té Americe teda je to opravdu tak, že ty si tam můžeš během chvíle najít super práci. Ano. Třeba teďka donedávno, než byla tahle krize, než začala, tak to donedávno bylo tak, že tam prakticky nezaměstnanost neexistovala. Jo, že tam bylo to fakt jako fajn, že hodně často fakt scháněli zaměstnance a prostě nemohli je sehnout. Potkal si třeba nějakou slečnu a ona ti řekla, já pracuji jako headhunter, prostě já naháním lidi a já si říkám, to je snad něco, co znám z těch socialistických komedií jenom. Prostě, jo, jasný, no, jo, to že, jo. Jako, že vždycky mám takový pocit, že vždycky byla nezaměstnanost, jo, 6%, 10%, jo, a my snížíme, my zvýšíme, rozumíš? Teďka to v ten svět byl v takovém rozpoložení, že všechno makalo. Jo. Že, takže i v těch státech se to samozřejmě promítalo, že bylo dost jednoduché si najít práci a hlavně, fakt jako kdo chtěl makat, tak mohl. No, že víceméně to tam bylo 1% nezaměstnaných a to jsou jenom ti, co jako makat nechtěli. Flákači jako tady, to je to samé. Takže víceméně stejný, jo, a když naráží na tu životní úroveň, jak jsem říkal, zažij to kde, ale pravidlo je stejné. Jakmile chceš makat, tak si tu práci najdeš. Tak tu práci a je úplně jedno, kde jsi. No, pak jsem se chtěl zeptat, protože jsem třeba slyšel od jedné známé, která žila v Americe, byla tam vdaná a už se vrátila do Čech. Ona mi třeba říkala, že když jsi na vysokou a nemáš na to prachy, musíš na to vzít hypotéku. Pak doděláš školu, chceš si koupit barák, máme ještě druhou hypotéku. A pak jedeš hypotékový life. No. A pak jedeš hypotékový life a credit card life a prostě tak, jak to teda je. Záleží, jestli se bavíš o státním sektoru nebo o soukromém školství. Jo, pokud jdeš na školu, která je třeba státní, tak ty výdaje, ano, budeš mít, stále budeš něco platit, ale nebude to tolik, jako když budeš platit soukromou. Rozdíl je v tom, že ty soukromé školy mají větší jméno. Jsou prostě lepší. Pokud ji máš, tak je to lepší. Spousta lidí to takhle má, že musí si vzít půjčku, aby to zaplatili. Někteří lidi při tom studiu fakt třeba hodně makají, takže i s částou dokážou dost dobře splatit. Někteří lidi vystudují školu, která ve finále je k ničemu a ani ji potom nepotřebují a jejich budoucí povolání se neodvíjí do té školy. Jasný. Plus mají ten dluh, takže mám třeba kamaráda, který dělá valet parking, takže on parkuje auta, ale má školu v Bostonu, já přesně nevím jakou.
A můj 40 runy ještě pořád splácí. Ale parkuje auta, jo. Ale je to tak, zkrátka, pokud máš peníze, tak si můžeš dovolit... Dobrou školu. Papírově dobrou školu. Prestižní. Prestižní, jakoby, ano. Jasný, jo. A, ale znám i lidi, co se dokázali pro, jako, uplatnit i na levelu, že mají public school. Prostě, jo, že to je jako státní public škola. Public school je jakoby státní. Ano, státní škola. A je to teda tak, že prostě ta státní škola, když pak přijdu do nějaký firmy, jo, budu chtít, já nevím, dejme tomu, udělám si vysokou školu, budu chtěl programátor, přijdu do nějaký firmy a on řekne, ty máš public school, tebe nebo public school, tebe nechce. Dívej, já v tomhle nemám žádnou zkušenost, takže se ti, nemůžu ti přesně říct, že takhle. Nemůže prostě ti na rovinu říct, ta vaše škola sice splňuje všechno, ale nevezme vás, protože je to jako public school, to si myslím, že jako nemůže ti takhle veřejně říct. No, tak když tam budou dva zájemci ano, a jeden bude z Harvardu přesně, a druhý bude z Pavlíku, jsme tohle prostě, tak je to jasný. Takže tam, takže, má měsíc další kvalifikace. Takže to má ano, prostě váhu toho, ano, když tam fakt někdo, když fakt řeknu ano, Harvard, protože to je nejprestižnější asi škola, že jo, v té Americe. Jo, jich spousta takových, no. Jo, takže prostě, když budu mít public school, tak prostě on mi řekne tady ten, nebo on ti to neřekne, že jo. Ano, řekne, může se to stát. Může se to stát. Jak to je třeba v Americe s bydlením? Já teda vím, že bydlení tam je asi dražší než tady, ne? Dám ti několik příkladů na tohle téma. Záleží zase, kde se bavíme, jo. Kalifornie samozřejmě patří k těm dražším, jo. Je to jedno fakt jako z těch, platíš za poštovní směrovací číslo. Jo, jasný, a jasný. Kalifornie má ty nejdražší poštovní směrovací čísla, jo. Současně třeba z Havají nebo s New Yorkem, jo. Tohle jsou fakt jako ty místa, za které zaplatíš hodně víc. Nájem je jedna z těch nejdražší, nebo možná úplně ta nejdražší položka na tvém seznamu výdajů po tom, co odkrajuješ výplaty. Ale to je to stejné i tady. No takže, ale je to furt jako, furt jsme na tom dobře, protože v Praze, dejme tomu, seženeš nájemný za 600-700 dolarů, což v hlavním městě, což asi v žádném hlavním městě po celé Americe asi těžko. Musíš to přepočítat na plat, jo? Já vždycky lidem říkám, OK, 600 dolarů, ale ty si tady zarobíš třeba 1800 dolarů, když jsi normální zaměstnanec. To je pravda. Takže no, třetinu, jo? V LA si zarobíš třeba sedmičku, ale zaplatíš jako 2,5. Jako takže 7000 dolarů, jo? No, když si to tak fakt jako vezme, že dobře, když máš dobrý měsíc, dobrou práci, dobrý měsíc, no, tak jako dívej se, když v LA zaplatíš, vyděláš méně než 4 tisíce, tak tam jako reálně nemůžeš bydlet, to jako, to fakt jako nejde. Když jsi single a dokázal bys jako fakt si dost odkrojit, tak to jde, ale vem si, že kdybys sehnal levný byt někde ve Valley, tak dáš dvojku, jo, teď si počítej auto, pojištění, nějaký membership, do mě to jídlo a nemáš ani děti. A nemáš ani děti. A to ve finále, jako ve finále si fakt na té čtyřce. A kdybys měl ještě děti, no tak se rozluč. Čtyřka je fakt jako málo. Čtyřka je jednotlivec, jo. Takže bavíme se, dejme tomu, o sedmičce. Zarobíš sedmičku, ale dvojku, 2,5 dáš za bydlení. Už když bydlíš s někým, máš dítě nebo manželku, tak už nemůžeš jako bydlet úplně jako garsonce, jo, někde, jo, takže dáš 2,5, někdy i víc, jo. Když si to porovnáš, tak já bych řekl, že no, cena Praha a LA je skoro 1:1, když to přepočítáš k platu. Nesmíš... No, tak vidíš, ale to je zajímavý, to prostě, no, protože to, každý má zafixovaný to, že ta Amerika je prostě, že jo, drahá, LA, jo, tam, LA nebo drahá. LA, nebo no, respektive Kalifornie, no, že jo, protože pak, jak ty říkáš, někde tamhle Nebrasce, no, tak, no, tak tam těžší dávat peníze, když tam přijedeš, no, že? Někde, jo. Takže... Mně se třeba stávalo, když teďka padaly ceny té ropy, tak v Kalifornii stále byla ta nejnižší cena, co jsem tankoval, bylo nějak 2,99 za galon. A no, nešlo to níž, jo. Jestli někdo fakt jako tankoval za níž, že třeba v LA natankoval za 2,60, tak to byla fakt nějaká benzinka, která je vždycky jako levnější a se děje, co se děje. Ale potom to okamžitě zase šlo stoupat a teďka zase platí 4 dolary za galon. Ale lidi mi třeba posílali screenshoty z Oklahoma, kde bydlí, a tam byl galon za 66 centů, což je nějakých 6 korun za litr nebo kolik. To je hezký, jo? To je hezký. Takže když se na to tak díváš, že říkáš si, tyjo, tak tam to stojí tolik a tady tolik. A to je právě názor na ukázka toho, jak strašně záleží, kde jsi. Že nemůže říct, ne, Amerika rovná se drahá, nebo levná, nebo hloupá, nebo chytrá, nebo tlustá, nebo hubená, nebo nasportová. Je to, je to hodně obrovský kontinent. Já vždycky říkám lidem, porovnáváš Portugalsko a Bělorusko. Další věc teda, co mě úplně zaujala, což tady dělá jenom dobrý restaurace, je třeba to, že my jsme přišli úplně do špeluníky, jakoby, jo. Byla to restaurace, nebo to fast food, a oni tam mají u toho vchodu tu frérku, Co tě usadí? No, toto je normální. To je, to jako je normální. To tam je normální. A já tady nikdy nevím, jak se zachovat. Já vždycky někde přijdu a oni na mě tak hledí a já usadím je, neusadím. Protože zažil jsem, že tě tady usazuju. A právě, že teď nikdy nevím. Jako je to pravidlo, není to pravidlo, víš? Že jako nevím, protože přece jenom ta Praha je zase v něčem jiná. Když půjdu v Karvine, tak vím, že tam nikdy, si kdekoliv tam si sednu prostě. No. Ale vím, že tady je to zase jiná, takže tak občas tak koukám jenom a oni...
kurec sám, říkám, no jdu na oběd, a on úplně zase tak nechcete, říkám, ok, tak to je kurec. Je důležité zmínit, že tam přijdeš, vezmeš, máš nějaké menu a ty řekneš, ok, chci hamburger s tímhle, co tady máte, ale nechci v tom tohle, a místo toho mi tam dejte tohle, a on ti řekne, jasně, není problém, tady přijdeš, a on ti řekne, to nejde. jasný, a tím řekneš, proč to nejde? A ona, no my to neděláme, ale hodně často si v té restauraci sám. Ale třeba v Karviná bych to strašně překvapila, já jsem přišel a tam byla omeleta střívajec a já, můžete mu dělat z pěti? A ona, jasně. Ani nepřemýšlela, jasně, a já, výborně. A říkám, můžu si nabít skateboard? A ona, jasně. A právě říkám, to je skvělý prostě. A ve finále jsem jim potom dal i klidně polovinu toho účtu, co stalo, tak jsem mi dal takové dýško, ona na mě čumí, prostě protože si to nestalo, jo. Když to přepočítáš, tak i když dáš polovinu z 300, to je 150 korun, to je furt 6 dolarů, mě to nezabije a i to udělá radost a já jsem chtěl ukázat, jako, že jsem vděčný, že mě neodpálkovala tak, jak to bylo v letech minulých. No to je ten nešvar, servis, to je ten nešvar toho servisu, to jak jsme se bavili ještě před tím rozhovorem, jak se mě ptal na to Německo, jestli ano. Opravdu to jako je tak, jak se to prezentuje v těch videích. A je to to, jak ty říkáš, jo? Je to o tom, že o tom servisu, o těch službách, že tady Čech jako kolikrát dost zkousne, jako my Češi hodně zkousneme, jo. Je přijdeš do restaurace, blbě se nažereš, a jdeš tam druhý den znova, nebo za týden, jo. Protože si řekneš, co když to bylo jenom, co když měl kuchař blbou náladu, anebo prostě servírka, teď to bude lepší. A jdeš tam znova, jo. Mně to přijde, že v tom světě, nebo třeba i v té USA, a to tak není. Nemáš důvod tam jít znovu. Už je to zklamalo. No, takže ti lidi si na to méně zakládají. No. Ale musím fakt jako říct, že ten servis se tady fakt strašně posunul. Posunulo se to hodně. Ta gastronomie hodně se mi to líbí. No ale to jsem chtěl říct, v té Americe to strašně překvapilo, že to byla obyčejná prostě restaurace jako tady nějaký prostě čínský bistro a ona tam ona tam a my jsme první Češi jsme přijeli, že jo, rodina, vole, z Burákova, teď my tam koukáme, viď, a nevěděli, co po nás chce, že jo, a ona dobrý den, tohle to, jo, jak se máte, oni furt se ptají, jak se máte, že jo. Ještě se ti představí, že já budu vaše třeba servírka, jmenuji se Anička a budu vás dneska obsluhovat. A ty si říkáš, výborně, skvělý. A to se cítíš, vlezeš do restaurace, od který bys to nečekal, a najednou se cítíš, ty vole, jako nějaký king, ty vole. To je standard, jo. Je to standard v té Americe teda. Jo, že tě usadí prostě a teď ti furt dolejvají tu limonádu, jo, tohle, to je prostě, ty vlastně zaplatíš za skleničku, že jo? Zaplatíš za skleničku, za vodu neplatíš vůbec ani za tu skleničku, ale za nějaké limošky, tak to je jako sklenička hodně, a pak sklenička a pak dolejvají, kolik chceš. A to je stejně i s kávou, s čajem, s čímkoliv. Jo, s kávou. Protože ta restaurace pochopila, že oni, ta káva, on už když ti prodá jednu, tak už na tom vydělal prostě 300% na tom, na té jasný, jednou. Takže jasný. Pro ně potom dolítí tu vodu z toho, co on si jako, co se tam roztopilo v té vodě, tak to je pro ně už, to jsou haléřové položky, ale tam kvůli tomu přijdeš znovu. No a je to tam... Tady vydělávají na kečupu. A je... Jistě, jistě. Prostě úplně Andrej, jako. Tam přijdeš, dáš dobrý den, kečup chci, on vezme, tak vezme hrst a taky dá 10 chvítlíků, prostě. A tady ti řeknou, jeden stojí 6 korun, more! Hele, ale to je možná, myslíš, že by třeba tohleto, kdyby fungovalo v Čechách, že my jsme jakoby tady v tom takový, že... A i domů by si zebral. Jak... Rozumím ti. Jo, jako, hele, že u nás prostě v těch Čechách by to jako, já když vidím třeba bezjedný kerímek v KFCčku nebo někde, tak vidím, jak ty lidi prostě, to, prostě furt to tam topěj. Dobře, kolik jich reálně vypiješ? Já třeba víc než dva nevypiju a to fakt žeru hodně. Já taky ne, ale oni se mu jeden a je třeba čtyřčlenná rodina a piju z jednoho. Vidíš, a to je ta mentalita. Já bych to nedal mojim dětskám, že jo, pojďte, teď si koupím jeden ten a budeme to šerat. Já rozumím, že třeba ne všichni mají na to peníze nebo tak, jo. Jako fakt tomu rozumím. A to je právě ten rozdíl, že musíš přemýšlet nad tím, ne všichni mají ty peníze, ale zase ne všechno musí stát peníze. Musí stát, rozumíš? Peníze, jest. No, ne? Amerika teda, nebo vůbec, jakoby třeba Kalifornie, ale přišlo mi to, že v Kalifornii mnohem víc než na Floridě. Mm-hmm. Plýtvání úplně v neskutečný míře v Americe a mě třeba úplně rozbilo, když jsme byli v tom Los Angeles, my jsme přijeli do toho Walmartu a teď jsme si tam koupili prostě nějaký věci a teď u té kasy ta frérka to nám dávala do těch tašek, do těch igelitových jakoby sáčků a teď ona nám dala, já nevím, pečivo do jedné tašky, vole, limonádu extra do jednoho sáčku. A já jí říkám, já na ní koukám. A my jsme měli, já nevím, nákup o 7 položkách, 8. Donosl bys to v jedné tašce. A měli jsme 5 tašek. No. A já říkám, dejte mě jenom jednu tu tašku. Mm-hmm. A ona řekla, že ne. No, protože ona ví, že kdyby to tam dala a to by se třeba něco rozbilo, tak je to tak ona s tím má problém. Takže ona ti to dá separátně a ty jdeš. A potom ty igelitky všude lítají, všude z toho bordel. A my jsme se naučili, že ta taška byla zadáčo, takže si vybral. Teďka je za desetník nebo za kolik.
tak teďka už si ji bereš mít, nebo ji vůbec nemají. Ve státech taky to dávají za desetník, jenomže hodně často ti jen nečaržují, ve Walmartu je nečarží vůbec. Ale když půjdeš do Whole Foods nebo do Sproutsu, tak ona by ti nic právě měla načaržovat za 10 centů. Ale nedělaj to. Jo, ona ti dá, kolik chceš. No tak tady to bylo určený zákonem. No. V Americe to je určený taky zákonem. Nevím, ale já nevím, jestli to je určený zákonem, ale vím, že ti chargeou za tašku. Chargeou. A ještě jsem se chtěl zeptat hlavně na tohle, protože tím, že já se zajímám, nebo respektive třeba dělám nějaký ty testy těch jídel v Německu, v Čechách, kvalitou a tak, jak nás tady ojebávají, že jo, a tak dál. Já jsem si teda všiml v USA, tak tam jako kvalita potravin je dost mizerná. Záleží, kam jdeš. Záleží, kam jdeš. Do Whole Foods, tak je neskutečně dobrá. Whole Foods je obchod. Jo, Whole Foods, jasně. Nebo když půjdeš do Sproutsu, nebo do Bristol Farms, nebo prostě do těchto obchodů, tak bude neskutečná. Tam koupíš věci, které tady vůbec neseženeš. Nebo je seženeš v několika násobně větších baleních za nižší cenu. Ta kvalita je úplně někde jinde. Když si třeba podíváš na maso, tak tam máš regál, který má 15 metrů na délku a je tam jenom hovězí. Ale fakt ne hovězí, jakože hovězí, ale fakt hovězí prostě, jo. Když to ukážeš mojí babině, která pracovala v řeznictví, tak ona nechápe, že se taková kvalita masa se třeba prodává tam, protože tam fakt jako koupíš to nejlepší, zaplatíš si za to strašně. To stejné ryby, jo, koupíš tam to, co chceš. Sprouts třeba není tak drahý obchod, ale jdeš tam a chuťově, to je úplně něco jiného. Jak to vypadá, jak to jídlo voní, jak je čerstvé, jak ty ryby třeba vypadá, to se nedá porovnat. Já jsem si tam teda hodně všiml, že oni ty Američani třeba vůbec neřeší nějaký konzervanty, barviva. No, to tam ani není označováno. Není. Tam nemáš nás Ečka. Tady to je označený, tady už se tady už dokonce výrobci dávají samolepky bez konzervantů, bez barviv, co jsem se, to, ty, co mě sledují, tak vědí, že to řešíme furt. Ale v té Americe vůbec, jako tam. Já nevím, jak je třeba legislativa v Americe vůbec ušetřena, ale vím, že na těch etiketách to není označované Ečkama, jo? Že E něco, není, E není, něco. Není. Je to tam buď vypsáno celé, jo? A jako nerozumím, že ani co tam je napsané, víš co, protože si říkáš, že to je nějaký koktejl. Prostě, no to je chemický koktejl. Totální náuč, jako. To je první věc. Ale zase musím říct, když jsem vzal naše třeba v San Francisku, když jsem vzal maminu s tatíkem jako do toho obchodu, prostě jako lepší, byl jsem to fakt chtěl ukázat, jsem vzal do Whole Foods, tak oni jako hleděli. Už jenom jak tam jsou všechny ovoce, zelenina vyskládána venku, stříká na to co 20 sekund ledová voda, aby to bylo fresh. Jo, takže brokolici nekoupíš prostě zabalenou jako šedou, v celofánu. Šedou hnusně. Jo, ona tam je čerstvě vyskládána, stříká na to ledová voda, aby to bylo prostě fresh. Jo, všechno je tam vyskládáno krásně, to je jenom pastvo pro oči, takže oni na to hleděli, jo, a nechápali to. Takže už jenom tahle blbost je fakt jako strašně odlišná od toho, co máš tady. Tady máš bednách prostě. V bednách hnusný, přijdeš do Kauflandu, smrdí tam plísem z toho, kor v létě. Nebo melouny prostě, jak jsem viděl, jak se tady prodávám melouny, říkám. Kámo, melouny to je téma, jako. No. Já jsem měl video teď, když jsme byli v tom Chorvatsku, tak tam jsme koupili místní melon. Ten, který uzraje prostě a jsem pak se teprve utrhne. A kámo, to je prostě úplně něco jiného, než to, co se sem veze, já nevím, týden prostě a zbírá se to nezralý, jo. A teď tak jsem to taky měl. Takže prostě to je to. Já teda v té Americe, tam mi jako hodně utkvělo v paměti to, že vlastně, když jsme chtěli koupit nějakou šunku, tak ten obsah toho masa, jo. Tam byl 30% a zbytek soja prostě. Jo, může být. Jo, může to, být. A je to teda ve strašných velkých baleních, jo. To jsou prostě a to jako dobrovolně ti tam napsali, že tam ten procentuální podíl je, normálně tam nemáš procenta, tam nemáš procentuální složky, jo, že pokud ti to tam fakt uvedou, tak to asi proto, že chtěli, že normálně tam nemáš procentuální, že tolik, tam je to, že ok, první, když máš šunku a první v tomhle seznamu není maso, tak si říkáš, ej, až třeba čtvrté, tak si říkáš, no tak to nechci, jo, protože tam to vidíš podle jenom pořadí, jak je to zastoupeno, ale nevidíš procenta, pokud se fakt s nima nechcou pochlubit. Jasně, takže oni se chlubili tím, že tam je 30%. Až tak moc. Až 30%. Až tak moc. Tady 90%, viď, a už lidi pohrnují nosy. No, takže to mi tam utkvělo hodně v paměti, prostě to žrádlo jako šílený. Teď jsem zrovna dělal video nedávno s Fanty z Ameriky, který mě jakoby poslal kámoš, a to bylo prostě, když se na to podíval, všechno obarvený, umělým prostě, jo, tuny cukru, prostě. Žlutější, slabší, jo. To jsem chtěl taky teďko ještě zmínit v tom videu. Měl jsi tady teďko v Čechách nějaký fast food? Nejíš byl to? Jsem v KFCčku, když jsem jel z Prahy, když jsem jel z Brna do Prahy, tak jsem se zastavil v KFCčku. A ani ne proto, protože jako jsem měl nějak extra a říkám, ty jo, je tady, zkusím to prostě. Jo, večer si zazdám nějak něco a říkám, zkusím to. A objednal jsem si jako ty burgery, co oni tam mají, s ranolkama, a
Jako dívej, nedostal jsem k tomu ty kečupy a tyhle věci. To je první věc, co mě zarazilo. To tam dostáváš v Americe normálně. To dostaneš automaticky k tomu a fakt jí dostaneš hafu. Ty hranolky mi přišly neskutečně malé a fakt byly jenom zastrkané v tom boxu. Ona ti vezme, ona si je zasype tolik, že spousta z nich ti vypadne na ten dát a prostě to neřeší. Ona to nabere tak, nebo jo? Už jasný. Takže ti, ale tam byly fakt jenom, co se vlezlo do toho boxu. A vyzná. Hamburger taky. Jo, byl OK, dobrý. Přišel mi jako kvalitnější než tam. Jo, to KFCčko mi tady přišlo jako, já nejsem jako expert na KFC, jo? Ale jasně. Přišlo mi, že jsem to měl, že to nebylo špatné. Bylo to asi z lokálních věcí, asi pochybuji, že jim posílají housky někde ze Španělska. Ne, dělá se to tady. Masové odsátě, jo, možná, třeba v Polsku. No, no, jasně, no. Jo. Že nepřišlo mi to špatné, ale spíš, že kolik toho je, jak to dostaneš a jak abys nemohl, radši ti nedají ani o jednu hranolku víc, aby jim nechyběla. Třeba, víš? To mě třeba nezarazilo. Jo, to KFC mi chutalo jako, jo, dokážu si představit, že je to asi žádané tady, protože mi to nepřišlo jako špatné. Jasně. No a cenově bys řekl, že to je levnější nebo dražší? Cenově bych řekl, že to je úplně stejné a tím pádem je to dražší. Stejný. Takže to je dražší. No, je to stejné a tím je to dražší. Jasně. Protože ty tady nezarobíš $15 minimálně mzdu hodinovku, 350 Kč nemáš minimálně. No to nemáš, ne. No. No tak díky tomu je to dražší, když je to stejné. I ten Starbucks, když přijdeš, tak on tady stojí $3 třeba, jako tam. Jenomže $3 to je, dejme tomu 80 korun, jo, nebo no, tak 70, jo. Jenomže ty tam ty $3 vyděláš o hodně rychleji, než tady, víš. A to je tím. Tím pádem je to stejné, ale tím pádem je to dražší. No, protože porovnání k našim mzdám by to mělo stát polovinu. Vidíš, ale to jsou třeba tyhle ty korporátní značky, ale když bys šel do obchodu... A... Tak dívej se, je to levnější. Je to levnější. Je. Jako levnější. Takhle, v Americe třeba nekoupíš litr a půl vody nebo sodovky za, kolik je to, 13 korun za 50 centů. No, ano. Koupíš, nekoupíš. Jako v dollar store, když bude nějaká akce, no. Tak ale jinak ne, no právě problém v tom, že ta voda je třeba jako v ceně, třeba když jdeš do té restaurace, víš? No tak bublinková no. Ne, nebo jo, taky sodu ti udělají. Můžeš mít sodu, jo? Udělají ti sodu zadarmo. No hlavně to funguje tak, že jim je úplně jedno, co si do toho načepuješ, když jdeš do fast food a řekneš, že chceš butter cup, tak oni ti dají normálně kelímek vody. Jasně. A jestli si do toho nadeš kolu, tak jako myslíš, že oni z toho zhubnou, jako jsou v klidu. Jak ti přijde, jakoby, jsme se o tom bavili na začátku, ale ty služby, když přijdeš třeba do českého obchodu, který je pultovej, prostě přijdeš tam a přijdeš do amerického pultového obchodu a jak to na to působí jakoby tou střícností? Je to třeba v té Americe, tady v tom jakoby napřed, že ty lidi se k tobě chovají tak, že jim tam neseš peníze ty svoje a ne, že od nich něco jako chceš? Ale musíme to dát zase, jo? Budeme porovnat LA a Prahu, jo? Ameriku a Česko to nemá smysl, protože... Jasně, já tomu říkám Amerika, jo, budeme porovnat LA a Prahu. Budeme to brát jako LA. Samozřejmě, ale... Ti lidi chápou, že ty pokud na mě přijdeš, tak oni jsou na pracáku, jo. Takže oni tam jsou pro tebe, aby tobě poskytli tu službu, zážitek, ať je to chuťovej, nebo vizuální, nebo jim ti poskytli službu, oni tam jsou prostě pro tebe. To je to stejné, když se bavíš s policajtem, on je tady pro tebe, ne ty pro něho, rozumíš? A to je to stejné i tam. Ty lidi to tam, nevím jestli víc chápou, ale více ctí, jo, že ty když tam přijdeš, tak mu řekneš, dobrý den, já hledám tady toto. A on ti řekl, OK, no to tady nemáme, ale počkejte, já se podívám. Hledá, máme tady tohle, ono to je na ten stejný princip. No, rozumíš, snaha tam je. On totiž ví, že ty jsi tam přišel a on tam je pro tebe. Jasně. Tady je to spíš, že máš nějaký fixní plat, co chceš. Jo? Někdy jsem se s ním setkal, ne vždycky. Ne vždycky potkal jsem jako fakt je lidi, kteří se ti snaží pomoct fakt jako dost. Je ten servis je někdy úplně stejný, totožný. Někdy i lepší, tady jsem zažil, fakt lepší servis, jo? Ale základ je to, že ten člověk si musí uvědomit, že ty jsi tam přišel a on tam je prostě pro tebe. Myslíš, že si ty práce jako vážejí víc než třeba u nás? Že jsou rádi, že mají třeba dobrý flag? No tak asi někteří ano, jo, ale s tím, jak tam byla fakt jako nulová nezaměstnanost skoro, tak to nevím, jako, protože si mohl vybrat, jo. Oni hlavně mění hodně často práci, jo, tak stejně jak co 3 roky mění auto, co 2 roky mění práci, co 2 roky díky tomu, že mění práci, tak musí změnit byt, protože pracují někde jinde. Tenhle život je prostě úplně jiný a ono se to nedá úplně porovnávat, protože ono to i změní tu mentalitu tvoji, jo, že ty nejsi zvyklý jako... nic brát jako, že je zaručené, že prostě tak bude, že budeš 10 let pracovat tady, že budeš 20 let pracovat tady, že tady budeš bydlet, že jo, že on ví, že se dost věcí může změnit a tím pádem jsou takový otevření i těm dalším věcem.
A ta mentalita díky tomu, že je taková jiná, tak se, nebo ten životní styl, že je jiný, tak se odrazí i v té mentalitě. No ale to možný taky to, že když ten člověk v té práci opravdu není 10 let a už není vyhořelej, ale prostě už ta práce jako ani nebaví, že jo. A ten člověk, když je tam čerstvý a vydrží v té práci 3 roky, pak jde jinam, tak je jasný, že fresh, že, že jakoby, dá se, jo, to baví furt. Jo, dá se to tak vyjádřit. Že by to možná, to, že, by, že to je i ten důvod. Jo. Na to navazuje další věc, co jsem se chtěl zeptat, jak je to prostě v Americe třeba s podporou, ze sociálkou a to, jak je to tady u nás. Ten sociální systém, jak je to tam nastavený? Je to tam tak, že nechci chodit do práce, jako třeba i u nás, že jo, tady je to úplně normálně v klidu. Nechci chodit do práce, stát mi vlastně přispívá na bydlení, nebo mi platí půlku nebo dokonce celý nájem do určitý výše. Vyplácí mi nějakou prostě ne podporu v zaměstnanosti, to ne, to jsou lidi, kteří třeba nechodí do práce ani 10 let. Je to tam taky takhle v Americe, nebo se tam o to nepostará ten stát? Vysvětlím ti, jak funguje unemployment insurance, to takhle se jmenuje jako podpora v nezaměstnanosti. Vy se zaregistrujete zase, každý stát to má jinak, budeme se bavit do Kalifornie, protože Kalifornie vím, jak funguje. Je tam unemployment insurance, všecko si to vyřizuje online, tam nejdeš jakože na pracák, nebo něco, to se vydělá online. Ty dáš, otevřeš si nový claim. Dáš, oddy jsi nezaměstnaný, ale hlavně, ty nemůžeš být nezaměstnaný, protože jsi jako kdyby sám skončil, jo, nebo jsi byl vyhozen. Tam jsou jenom určité kategorie, kdy na to vůbec máš nárok. Jo. Já teďka nechci úplně přesně kecat, že jenom když jsi byl vyhozen, nebo jenom když jsi skončil. Já vím, že prostě když jako sám dobrovolně skončíš, tak nemáš nárok na nic. Protože ty jsi prostě skončil, ať si najdi něco jiného, jo, nebo tam zůstaň. Teďka ty musíš certifikovat vždycky za určité týdny. A ty řekneš, OK, takže aby se to dobře počítal. Řekni, jsem nezaměstnaný od prvního. OK, ty musíš za každý ten týden certifikovat a prohlásit, že nedostal jsem výplatu, hledám práci, stále hledám, neodmítal jsem žádnou nabídku, kterou jsem dostal, prostě blablabla, na některé otázky odpovíš ano, na některé ne. A na základě toho, jak ty certifikuješ, jaké dáš prohlášení, tak na základě toho dostaneš výplatu. A neplatí ti žádný bydlení, nájem ti asi nezaplatí. O tomhle nevím, jak to funguje, to nevím, protože to neznám funguje. Nikoho. Existují tam food stamps, takže potravinové lístky, místo toho, aby ti dali cash, tak ti dají, myslím, že to jsou EBT známky, takže ty si jdeš, takže ty jdeš jako do obchodu a ty to z toho platíš, je to taková kartička a z toho to platíš, jo. A můžeš to používat jako na jídlo, ale berou to všude, můžeš jít do Chipotle, do Mekáče, do restaurace, kdekoliv. Prostě. Jako stravinky, něco takového. Něco podobného, jo. Jasně. Ale příspěvek na bydlení to bych ti kecal, to nevím, jak funguje. Jasně. Ale asi to tam je, jako. No a takže ti nikdo nehlídá, respektive žádná pracovnice ti nikam neposílá do práce? Tam, no, jako ano, určitě ti budou jako zjišťovat, ty totiž musíš se aktivně, tím jak certifikuješ, tak ty musíš prohlásit, že jsi hledal práci. A za normální situace, ne za téhle situace, ale za normální situace to musíš jít doložit. Jo, jasně, že musíš mít nějaký papír. Že jsi jako fakt hledal práci, ty nemůžeš být jako flákač a dostat prachy od nich. To jako ne. Můžeš, ale když na to přijde jako nějaká kontrola, tak si skončil samozřejmě. Nebo to musíš vrátit potom ty peníze. Nebo to musíš vrátit. Víš? Takže respektive sociální systém tam není úplně jako nejhorší, jak se o tom tvůj říká. Hele, většinou to mluví lidi, co o tom vůbec nic neví. Jo? Takže dívej se, ale zase, já nevím, jak je to všude v těch státech. Já tě rozumím, bavíme se o Kalifornii, takže tam je to prostě takhle. Ale zase, za normální situace bys nedostal tak vysokou tu podporu, tedy si jako máš jenom ten nájem, tak ty bys si z toho nezaplatil ten nájem. Nevím, ale zase, to je to stejně jak tady. Tady z té podpory taky nezaplatíš ten nájem. No, tady to je trošku jinak, že tady respektive máš různý doplatky na bydlení. To jo, tak. Ale to už se nebavím o tom, já se bavím jenom o té sociálce. Jako kdyby, že ty dostaneš fakt jako nějakou částku, jo, za jako podporu nezaměstnanosti, ale nestačí ti to na, jako, aby, to je jenom fakt, jako, aby zalepil jenom něco. Ne? Na nějaké doplatky. No, jsou tady lidi, kteří na tom žijou leta a nechodí, jako nemusí. Tak ty mají hafu dětí a tak, to zase něco jiného. No, ale je to prostě pořád ten sociální systém, pořád to maká. Jako jo? Je to jiné. Určitě ten sociální systém asi není nastavený tak, jak tady, ale je tam. A to, že ještě někdo říká, že tam není a že nedostaneš nic, tak to už je prostě. Takže to takhle s tím nemá zkušenost. Takže není to tak, že Amerika prostě, nebo každý říká, že jo, nezaplatíš si zdravotní pojištění, seš mrtvej. Je to tak? To je zase trošku jinačí. Vem si, že dejme tomu, ty pokud bys nezarobil vůbec žádné peníze, tak máš nárok na medical. A to je, že máš zdravotnictví zdarma.
Jo, to, takže... to se jde v kanálech, v nemocnici. Ne, normálně. Ne, to říkám, jak to reprezentují lidi. Normální medical, jo, to je, ty nemocnice, to můžeš jít skoro kdekoliv prostě. Já mám dokonce kamarády, kteří díky tomu, oni bydlí v jiném státě, ale stále si nechávají, jako kdyby, buď si platí byt přímo v Kalifornii, nebo mají jenom ID kalifornské, aby mohli do Kalifornie přijet a na ten medical si nakoupit jako léky, které by je normálně stály tisíce dolarů, ale oni tím, že jsou jakože uvozovka, že zarábí jenom jako pod stolem prachy, jo, že to nejsou zdaněné příjmy, takže oni nemají jako žádný záznam nikde, oni mají nízké, jako oni patří do té fakt jako nejchudší kategorie, mají kalifornskou ID, tím pádem mají nárok na medical a tím pádem mají nárok na bezplatný zdravotní servis. Takže, no. Takže i když si nebudu platit v Americe zdravotní pojištění, no. Tak mám nárok na medical. Takže to není tak, jak se to tady prezentuje, že... Ale jenom pokud patříš do určité finanční kategorie. Ty pokud bys, ročně měl třeba daně a dával bys tam 100 000, že jsi zarobil, tak nemáš nárok na medical. Ty si to musíš zaplatit. Mají to jenom ty chudí lidi. Mají to jenom chudí lidi, kteří jako zarábí míň, zase nevím, kolik je aktuální hranice. Řekněme, dejme tomu 15 000 dolarů ročně a míň, než zarobíš. A oni tu pojistku platit nemusí, není to jako tady zákon. Je to medical, ty si to, no měl bys, ale ty nemáš čeho. Takže máš medical. No tady, když nemáš čeho, tak máš dluh, že jo? No tak tam, no když nemáš čeho, tak to z tebe platí pracák. Když jsi na pracáku, ano, ale když máš třeba malou výplatu, no, ano, tak to je něco. Nebo když jsi osobně a vyděláš málo, že, tak on to počítá z procent, ale stejně tam je nějaký minimum, který zaplatit musí. Že? No tak tam je to zase je to podle toho, kolik zarobíš a zase podle státu. Já nevím, jak to je, ale v Kalifornii je medical a úplně v pohodě, jako kdyby... Takže takový ty fámy, že prostě dokud si nezaplatíš, že pokud si v Americe nezaplatíš zdravotní pojištění, tak umřeš na ulici, je nesmysl. Hele, je tam... No protože tady, když byla ta krize, že jo, tak všichni psali, no jo, Amerika, že jo, tam ty lidi musí umírat na ulicích, protože... No tak covid test je zdarma, jo, no, to vám třeba řeknu, že se stačí zaregistrovat a covid test je zdarma, za 2 dny se objednáte se, do 2 dnů třeba jdete, jo, mám s tím osobní zkušenost, takže když mě někdo bude přesvědčovat, že ne, tak jo. Dívej se, doktoři jsou všude stejní. Oni tě musí ošetřit, musí tě zachránit. Počkej, nejsou všichni doktoři. Jasně, ale nějaký ten kodex prostě mají všude stejný, jasně. Že on ti musí pomoct. Pokud tě nepomůže, tak to jako přísahal jako k ničemu. Jo, jasně, to je že to musí je tě špatně. Nejdřív ošetřit, musím, zachránit musím. Tě musí nejdřív. Nějak dostabilizovaný se a po rachy se řešíš potom. Mám prostě pár kamarádů, kteří byli i v nehodách. Byla nehoda, pak jim přišel účet obrovský. Jo. Ošetřili ho, přijde jim účet. Jo, ale jim to potom proplatí pojišťovna. Jo. Ale už si vám jenom tu banalitu. Mu přijde účet, dejme tomu na 1 000 000 v českých korunách, aby jsme to přepočítali. Jasně. Jenomže on dostane a potom je sleva 800 000. Ta nemocnice dělá prostě napíše sleva. Jo. A ty ani nevíš, proč ti dali slevu. Vůbec už nevíš, proč je ten účet tak drahý a proč ti dali tu slevu. Tak proč ti to tam vůbec tak draze psali a ti napíšou jenom, že jsou 200 litrů. Mám rozhovor s kamarádkou, která pracovala na JIPce, takže ona ti to řekne z první ruky. Tam máš ten účet drahý. Tam je prostě drahý servis. To je jednotka intenzivní péče, tam prostě tam budeš platit. Drahý přístroje, všechno. To je první věc. A když se jí zeptáš, on ti řekne, jak může ten člověk to zaplatit? On říká, no nemůže. Takže my mu pošlem účet na 100 000 dolarů. On říká, nemám. Tak oni dobře, tak 60 000. Nemám. Ve finále se dohodne, že ti pošle 5 000 a ještě na splátky. Neblázni. Takže oni z tebe nedostanou, jak bys ty prachy s něho dostal. No, ale jak tam může to zdravotnictví prosperovat a tady ne? No protože tam jsou lidi, kteří si to zaplatí, možná se tam méně krade, rozkrádá, to jsem se tady taky dozvěděl některé věci, jak to tady funguje v Česku. To je to furt stejný, jako zakomára, že? Vím o tom víc a víc se mi chce zvracet z toho, protože jsem teďka se bavil s pár lidma. Protože víš co, tím jak točíš videa, tak se poznáš víc lidí a toto. Jasný. A teď jak se pár lidí rozpovídal, tak jsem chtěl zvracet. A moje máma pracuje ve zdravotnictví, víš co, takže... Moje máma pracovala taky jako zdravotnictví. Jo, takže najednou jako máš takovou tendenci porovnávat, ten bordel je všude, to jestli to tam prosperuje, nevím. Jo, zase někdo řekne, že tam je to na prd, tady je to na prd, nevím. Vím jenom to, že nikdy to není tak, že v Americe je to tak. Vždycky je pravda někde na půl cesty. Prostě. Na půl cesty, jo, že, je jasný. Takže tak. No a když se tě zeptám, cítíš se tam třeba bezpečnější třeba než v Čechách? Nebo tak na stejno nějak? Já bych řekl, že na stejno, protože už víš, co sledovat. Tady nemusíš sledovat ty věci, co musíš sledovat tam. Tady je to úplně jedno. Tady, já jsem šel na Hlavák a všichni mi říkali, že ty Hlavák, to je strašný. Já jsem tam viděl třeba jenom jako 20 lidí, co si píchali. No. To mi přijde úplně jako v klidu. Víš? Jasně, týpe, že tam není tam 10 000 třeba, jo, nebo 5 000, nebo nevidíš tam stany. Jo, takže já chápu, že pro ty lidi tady je to šok, nebo toto. Pokud
přijdu a bude tam jako 10 týpků ležet v komatu, tak si říkám, tak leží. Jako už si úplně otupělej. Tak si říkáš pohoda prostě. Ano, si úplně, neříkáš se pohoda, ale si otupělej, ty to nevnímáš. Protože v Los Angeles tam se válí bezděláci, že jsou města bezděláků. Stovky tisíce, takže cítíš se bezpečně. A i když chápu, že někteří lidi tady, nebo holky, jo, já jsem kluk, víš co, tak si říkáš, jo, pohoda, jo. Umíš se nějakým způsobem bránit, víš, jak předvídat nějaké situace, protože i to trénuješ toto, takže víš. Chápu, že když tady nějaká slečna jde asi jako ve 3 ráno někde, tak asi se nemusí úplně cítit safe, ale to bych jde doporučil, ale jako ve 3 ráno nechodit nikde. No, tam se posledně se ani nechodíme, ne? Jako, no, tam se víceméně málo chodí, protože to město je tak velké, jako on je velký středočeský kraj, nebo ne, přeháním, jo, ale velikostně ano. Jo. No to bude, jako 100% velký středočeský kraj. Jako... okres Praha nebo něco takové, já ani nevím, jak je tady velký okres. No je nechci... to jako středočeský kraj zhruba, no. Takže ty si vím, že ty třeba máš tuhle rozlohu a ty nemůžeš ani reálně kde chodit. Ty nemůžeš jako jít, že půjdeš někde za kámošem, který bydlí na druhé straně města, i když pořád je to, ale ty musíš jít autem. Tam se málo chodí. Tam se nechodí, ale my jsme tam měli... chodníky prázdné, já jezdím na skateu po chodníku, nepotkáš nikoho. My jsme tam měli celý 14 dní auto, protože pešky tam nebyl, tam městská hromada právě neexistuje pomalu. To zkrátka nejde, no. A my jsme bydleli teda v Inglewoodu, což je vlastně jakoby černošská čtvrť, ale bydleli jsme na začátku Inglewoodu, hnedka za cedulí v hotelu. Ale třeba... To je dobré, že on je s tama, tak on řekne Inglewood, ale když kámoš řekne, tak on ti řekne I'm from the wood. Jak to řeknou? On řekne I'm from the wood. No protože on ví, že Inglewood, když on řekne wood, tak všichni ví, jako že zkratka, to je Inglewood. Jasně, prostě. Jo, jako my třeba řeknou místo, ale on řekne, řeknou když... Bama, že jo? Jo. On ti prostě řekne, že people who know what's up, prostě ti řeknou jako that they are from the wood. A nebo ti řekne prostě I rap Inglewood heavy. A oni jsou s Inglewoodu hrdý, viď? To je jakoby já, co jsem... viděl jsem to už párkrát. Já jsem viděl dokument a jako i, že oni jsou taky hrdý, že jako Inglewood, jako Inglewood. Viděl jsem třeba na YouTube nějaký videa, že borci mají na tričkách tu ceduli, že jak je na začátku tu Inglewoodu, welcome to, tam je ten starosta, že je napsaný, který to má. A my jsme tam byli vlastně první den na tom hotelu, tak manželka vlastně kouřila, že jo, v té době, tak vždycky šla dolů zakouřit a říká, já si jdu koupit cigára, protože chtěla si ochutnat americké cigarety. A já říkám, ty půjdeš jako teď tady Inglewoodem jako sama, a už bylo půl osmi, že tam se docela brzo jí smívá, že jo. Už to jako bylo jaký šero a jo, prostě jako to, tak přišla potom. Protože neví, no. A když se vrátila, tak přišla v šoku a říká, to už nikdy neudělám. Už se vrne levnu, někdo se bála, zastavil, ne? Se bála, protože jezdili, že autama už jako černoši, tohle, vej, koukali na ní a tohle. To ani není takový problém, problém je spíš to, že ty přijdeš do toho liquor storeu, nebo do 7-Elevenu, takovýhle, jsou... takovýhle nepůstřelný sklo, no, že jo? Protože v té době, kdy ona tam už jde, tak už normálně jako krámy už jsou celkem zavřeny a hlavně pro cigára, tak jdeš vždycky do liquor storeu, nejdeš do normálního obchodu, jdeš prostě jak do liquor store. A před tím liquor storem se právě shromažďují tyhle individua. To je ten hlavní problém. To, že jsi v Inglewoodu, to je ještě OK, Inglewood se teďka strašně zlepšil, tam je teď staví stadion nový, nové baráky. Inglewood už je celkem i drahé město, kde bys jako chtěl bydlet, jo? Ale spíš jde o ty liquor story a 7-Eleveny a tady tohle. Víš, že ty tam jdeš a potkáš jako fakt dementa. A to je u nás taky. Jo? To u nás u vietnamských večerek. No, to je stejný problém. Vietnamský večerky, kde vlastně se prodává chlast, tak tam se scházejí tyhle ty vlastně bezděláci, feťáci a chlastají tam ty lahváče, protože to je levnější. Jo. Takže ono jako tady to je to hodně podobné, ale třeba nás tam třeba hodně zaujalo to, že vlastně v tom hotelu dole byl automat na led, že jo, což v Americe je asi běžná věc, že všude je automat na led, že jo, nebo aspoň teda v tom Los Angeles. A vždycky přijela prostě nějaká banda, prostě nějakých prostě fetek, že jo, vzali si ten led, naházeli do huby a odjeli. A my jsme furt řešili, jako, proč to dělají, jo. Dva dny jsme to sledovali a to bylo, já nevím, třeba 6 aut, vole, za, nevím, 3 hodiny. No a zjistili jsme vlastně, že oni to mají k tomu, aby mohli kouřit crack. A tím, že čím kratší ta cracková fajfka je, tím ta dávka je silnější, tak oni dají do huby ten led a přesto hulej ten crack. Jo, což jsou taky věci, co se tady vůbec s tím se nesetká, že jo, v Čechách. To jsou prostě věci, které asi... Já jsem doteď nevěděl, že pervitin se dá kouřit třeba. A tak to jo, jako zjistil, to vím. To jsem zjistil, že oni tam to jedou strašně. A tam je pervitin, jakoby v Americe? No, jasně, crystal meth. Crystal meth se to jmenuje, a je to perník jako české, jo? No, metamfetaminy. Metamfetamin. A nejlepší na tom celém je to, že oni, když to tam hulí, tak oni to hulí jakože přes průpisku, přes tu trubičku, alobal a zapalovač.
Takže jako Alubal tam je hodně silná, jako drahá komunita, takže jestli byste měli hliník někdo přebytečný, tak můžete expandovat do LA, do downtownu, tam bude odbyt. Ty role celé tam můžete rozdávat, jako nějakou neziskovku se to založte klidně. Je to tak. Dozvěděl jsem se, co jsem potřeboval vědět, co jsem chtěl vědět, co možná bude zajímat i lidi, že jo, co sledují mě nebo tebe. Doufejme. Byl to spíš takový pokec než nějaký rozhovor, já to teda ještě dost jako zkrátím a sestříhám. Vybereme z toho to nejlepší. Highlighty. Highlighty, přesně tak, highlighty. A já ti moc děkuju za ten rozhovor, protože vím, že jsi tady v Čechách nakrátko, je to tak? Teďka už na 3 dny. Jenom. Teď už jenom na 3 dny, že jsi zasekaný. Dost a že jsi na mě udělal čas, že jsi mě tak vyhověl. Ty jsi OG, víš co, na tebe si musím udělat čas. Yes, já jsem OG, vidíš, to je jasný. A takže ti moc děkuji za rozhovor a snad někdy, až se přijdeš do Čech, tak třeba zase někdy pokecáme. A nebo, když já přiletím do Ameriky, protože se tam samozřejmě určitě podívám a chci se tam vrátit a mrknout zase do Los Angeles, ale až to všechno bude pryč, tohleto, no. Až tak se to zlepší všechno. Brzo. Tak se mějte. Super. Hele, mějte se, zdraví vás starý fotr. Čau. A zdraví vás Michal. Čus. Čau.